recenze hry Tragédie prince Brechta, neboli Tragedy of Prince Rupert. A musím upozornit, že recenze obsahuje spoilery, takže kdo nemáte zájem, tak se nedívejte. Tragédie prince Ruprechta Falckého je 2D střílečka inspirovaná filmy Karla Zemana. Ovládat se dá sice myší a klávesnicí, nicméně hra si vyloženě říká o gamepad se dvěma analogovými páčkama. Hráč ovládá mongolfiéru, která vlastně se páčku jednou pohybuje doleva doprava, nahoru dolů. Druhou páčkou střílíme potom ten funkční tlačítko, které nám zajišťuje interakci s předměty, který ten balon ovládá. Ovládání není úplně jednoduché nebo není jasné. Mně se třeba stalo, že jsem relativně záhy zjistil, že pokud střelíte loď, a tak kotvou můžete vylovit soudek, ale dlouho jsem nepřišel na to, co se s tím soudkem dá dělat. Snažil jsem se ho přemístěvat, snažil jsem se ho nějakým způsobem zapálit a řešení je poměrně jednoduché. Pokud zmačknete to ono funkční tlačítko, tak vlastně soudek exploduje a tím můžete vlastně zničit více nepřátel najednou. Hra je poměrně těžká, jako hráč máte pouze jeden život. Pokud o něj přijdete, začínáte vlastně od znovu. Pokud okolo Mongolfier není vlastně žádná kružnice, znamená to, že máte plné zdraví. Ve chvíli, kdy dostanete nějaký zásah, objeví se okolo balónu kružnice a další zásahy mají za důsledek to, že se kružnice zúžuje, což vlastně reprezentuje zkracující se vlastně život nebo zdenčující se život. A tento život se dá doplnit tím, že nestoupáte, nestřílíte a tím vlastně se zase obnovuje. Principem hry je vlastně sestřelovat co největší počet nepřátel a vydržet co nejdéle. Jak už jsem mluvil o té stylizaci, je to prostě nádherné 2Dčko. Karel Zeman by měl určitě radost. A dále je výborná zvuková stránka hry. Co se týče muziky, tak vlastně slyšíme nějaké housle či violu. Té muziky tam moc není a hudba ale zase velice povedená a velmi se k tomuto typu hry hodí. Takže škoda, že té hudby tam není víc. Teďka vlastně se díváme na záběry té mongolfiéry. Takže vlastně v první fázi by se zdálo, že prostě je to střílečka 2Dčka, sice v hezkém grafickém podání, nicméně takovýchto jsme viděli už poměrně hodně. Jenže za chvíli si ukážeme, že tohle je pouze jedna stránka hry, že střílení a kolekce bodů je pouze vlastně jedna, možná polovina, možná třetina té vlastní hry. Teďka vlastně nechám dojít můj výtvor, moji vlastně tady kráci. Jak vidíte, těch střel je tam poměrně hodně a je těžké se vyhýbat. No, balón nám může nejenom létat, ale jak teďka zjišťujeme, může se pohybovat i pod vodou a může vlastně interagovat i s různými předměty. Tady máme třeba rybku. A slyšíme podkresovou hudbu, o které jsem mluvil, která vlastně velmi zdatně přispívá k celkové atmosféře. Opravdu Karel Zeman by byl asi velice spokojený. Jak říkám, kromě toho, že střílíme, tak teďka vlastně jsme ve fázi hry, kde objevujeme. A další poměrně zásadní součástí hry je vlastně, jsou vlastně achievementy. Jsou to vlastně trofeje. U mnoha her je to spíš taková nastavovaná kaše, tady to dává docela smysl, natahuje herní dobu. Tady vlastně jsme třeba viděli, jak s tou rybkou paštíme ty malé rybičky a i to vlastně jeden z těch achievementů a z těch trofejí je zbaštit těch 10 rybiček, tím vlastně dostanete, nebo se odemknete jeden achievement. No ale jak jsem říkal, podstatnou částí hry je průzkum. Průzkum můžete použít i jiné objekty, vy tady třeba tu rybu, anebo můžete vlastně použít
je vlastností té vzducholodi, to znamená, že ona může nejen létat, ale může se pohybovat i pod vodou. Tady jsem zase použil to funkční tlačítko, interakční tlačítko, rybka nám vlastně explodovala, já jsem osvobodil mongolfiéru a můžeme se vracet k mořské hladině. A zase vidíme tu kružnici, co znamená, tady reprezentuje spíše zásuvu vzduchu, což teda i s tím životem souvisí. A v těch hlubinách občas a vlastně vstoupají bublinky kyslíku, takže abyste se do té hloubky dostali, je potřeba se u tohoto zdroje vzduchu dýchatelného zastavit a využít ho, abyste přežili. Tak, zase si chvíli necháme. A tady vlastně vidíte, a to je třetí část té hry, a to jsou předměty, které z té vody, anebo je odlidňat, můžete vlastně získat. Na začátku jsme viděli, že v tom balónu vlastně byl jeden člověk, byl ten princ Ubrecht, a teď se podíváme, že už jsou tam dva lidé a jsou tam, je tam i ta konvice, kterou jsme teďka vylovili. Jedinou součástí hry je i vlastně kronika, která úplně na začátku má několik málo popsaných stránek a vy právě plněním těch jednotlivých úkolů a stránky kroniky doplňujete. A, takže nejenom, že tedy prozkoumáváte, ale i získáváte předměty a tím vlastně i odemykáte osoby, které se vám objevují na palubě vašeho balónu. V neposlední řadě potom tedy i prozkoumáváte ty podvodní hlubiny a získáváte achievementy. Ten prvotní koncept se mi vzdál jakoby hodně chudý malý, to znamená, že lítání a střílení a nezabere příliš dlouhou dobu. Relativně záhy zjistíte, že se jedná o 2D-čkový svět, to znamená kružnici, který se dá relativně i rychle obletět, to znamená, není to nějak extrémně veliký a rozsáhlý svět, ale právě ty vedlejší úkoly, to znamená získávání posádky, získávání předmětů a plnění dalších úkolů, tu herní dobu poměrně hodně velkým způsobem, dlouhým způsobem dokáže prodloužit. Tady vidíme vlastně další kousek, je to zase vlastně další spoiler, ale nebude jich tam moc. Viděli jsme teď v pravém horním rohu, se nám ukázala kronika, to znamená, jakmile se ten balón dostal pod vodu a proměnil se tady v takovou medúzu, tak jsme zaplnili další stránku kroniky. To znamená, až tuto misi dokončíme, tak se podíváme, co nám do té kroniky přibylo, jaké stránky tam byly dopsány a co to znamená do celkové mozaiky. Teď se díváme, že se dostáváme do místa, kam bychom se nedostali předtím, protože zjedno žádná ryba nebo nějaké zvíře, do kterého bychom mohli vklouznout, tady není. A za druhé, jak vidíte, tak tady není žádný zdroj unikajícího vzduchu. To znamená, že i pokud bychom sem se dostali, tak až dolů se nám to nepovede, protože je to poměrně hodně hluboké a jak říkám, kyslík nelze doplnit. Tady jak jsme se proměnili do té chobotnice, tak se dostaneme i do tohoto poměrně odlehlého místa, kam bychom se jinak nedostali. Opět v pravém horním rohu obrázek kroniky, znamená to, že jsme zaplnili další stránky té kroniky, můžeme se na to podívat. Vidíme, že na palubě balónu se nám ocitla další osoba a tady vlastně si můžeme přečíst, co se vlastně stalo a co jsme tím získali. Tady vlastně i ten cizinec. Kronika se nám už trošku zaplnila, ale jak vidíte, jsou tady další zamčené kapitoly, které čekají na nějaký další průzkum. Balon může létat nejenom v oblacích, pohybovat se pod vodou, ale může vystoupat do vesmíru. Pojďme si tedy vychutnat tuto cestu do vesmíru. A dejme pozor, stejně jako v reálném životě, i tady, pokud vstoupáme příliš vysoko,
dlouho se z naší cesty vesmírem radovat nebudeme. A máme tedy závěrečné zhodnocení. Tragédie prince Ruprechta Falckého je nádherná 2D střílečka. Je to hra, která se inspirovala filmy Karla Zemana. Hra s nádherným vizuálem, skvělou hudbou. Nicméně musím přiznat, že ta střílecí část hry mě příliš nezaujala. Je poměrně těžká a herní mechanismy nejsou jednoznačně vysvětleny. Na druhou stranu ta explorativní část hry je vynikající a hodnotím celkově 80% ze 100. Vývojářům přeji, aby se prosadili nejen v Česku, ale i celosvětově v zahraničí. A s vámi všemi ostatními se těším. Nashledanou při další recenzi.